Tak tam to, to vyloženě vyberu, abych tam dával takovýhle prachy. To vybereš. Jo? Tak nic, tak tam dodá. Na... Ještě mi to dám na čtyřku. Ale kurva hammer, tak to si nabídnu. Hammer. Internet úplně ve sračkách už zase. Radši za ně musí řešit přijárená. Tady. Ojde. Nemusím to řešit. Dobrý, už nechatí tě. Tak si mi ten pasit pro seba. Já jsem nula. Ale tam mi má jedno, by the way. A byl tam máš. Ten tam má taky jedno, dáme one pump, co to je? Mrzí na mě. Ten má taky lůj, jestli to má 22. Potřebuji taky na sklep, potřebuji ten ty čusy, má jedno. 22 white? Jde 20. Musíme už tam leze, vole. Pod tebou, Buse, pod tebou. Tak pode mnou všechno. Píče, kde až jste? Dobrý, je reboot. No zabil jsi, píče, jsi to nezabil? Ať už. Kámo, kdyby jsi jsem dostal, ty píče. Buse, ať půjčit, nesajdu tady. Píče, ty kunda. No, že já chci prostě prostě nejhorší pík. Já. A jdu na čas se pro free kill. Ne. Kámo, kolik jsi mu dal jako ty vole. 30 a 30 tam mu nasepal. Šiš. Pojď, Aden, Aden, Aden. Má úplně jedno, má úplně jedno. A mi to úplně všecko, ty piče, no. Dej mi shieldy, dělej. Nemám. Já nic nemám, chápeš? Já také nemám, no, flash, já to tě dávám na mě. Retardi. Hop! High ground retake. Tak to byl strašný posyp shot, no. Můžu připravit jedině na V2. To je dan, a jde. Je na místě, ale 90. Kala má to shot, no. Nuly, a kurva jsem dead. Pane, hovná, vole. Podívej, co tady padal, tak vole. A že flopem, mravenče. Yeah. To děláš do piče. Dobře. No, slyšel jsi? Jim jako nebudu pušovat. Ale mi rank rakla. Okej, buse, okej. Takhle, má jedno kámo. Má jedno. Ahoj, tady dropnám bombu. Stav, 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 stav. Tyka. To se hrozně dájte, puste jedna věci. Kluvi si. Jo, je finish. Tam vole, je tam, tradni res, tradni res, tradni res, tradni res. Počkej, drž píču. Je fakt tradni res, dělej. Počkej. Kde má to noklýho? Tradni res. Drž píču, kam má ještě slovo. To dávno resuje, chápeš? Já. Můžeme vykrvat se tak, canka? Když mě resnou. Je v koresní mě. Pusté, prosím.
Dobrý, res, mám jedno, neber si ten loot, mám jedno. Tak jdeš píčovala, chápeš? Rozlej čurák. Jedna lepší, lavle. Vystavte to dovíčky, aby jsem dostal protek. Je tam strom. Já mám strom, to je čaško. To prosím. Vytašuj mě. Pojeb se, vole. Jo, tak mě odpal, no. Dobrý. Je tam knockaway booster. Já vím, no, tam někdo jde živej. To je někdo, no, aha. Máš ladivo, Barsi? A potřebujeme bude shotguna. Trochu. Za nulu. Ty vole, to co je do piče? No máš to... Co? Kolik tam je týmů, kámo? Kotku jsem dostal ten shotgun do p***e. A to je někdo, to je někdo jiná. Kam utíká tady ta děvka pořád? Aha, to je nulap s pistolkou, prostě. Je pouze zóny, ne, letarní. Nevím, ale všichni mají 8 použití na kladivu. Nový update. Mě jdu. Co? Než kámo. Mě mají jako splashe všichni. Letím buse, už letím. Možná má aspoň jedno hápko. No nevím, má dost. Je v zóně, on se ještě hází splashe, to si děláš prdel, co mají všichni. To šede. Takhle. Má hero dungeon, to nemá killa. No, ty jsem pojebal tu rys, potřebuji tam biga, vole. Má splashky. Pořád kůl se volá z hero dungeon. Danger hero. To do piči je toto. Chceš nedá se mi. To má buď tak. Jde na mě jednou editnout, kámo. On mě editlal, dostal jsem za 195. No tak to jsem tady bude mrskat, jo chlapi. Já jim skáč pát, no. Branča večer, že je to slava, vola. Takový strašný nuly do piče, co tady bude. Jo, já stav, ty piče. Jdeš píču, chápeš? Jak tě udělat shot aspoň, kámo? Jak to dělaj, čum na ně? To musí, vole. Dobře, oskočil do piče. To sprav. Násyp. Free, to je free W. A že jdeme pro kartu. Už tak kde máš loot? Mám nějaký matro? Ano. Mám fighty, vole. A to ti seru, že mám 20 buildů. Můžu se přidat, vole, jinak vyhraje to trio. Mám se píči, že to zabili, já je zabiju, vole, kde je to? Jak umřeš na sánu. Tak to z toho zavadně, ale. Takže nevíš, že tady musím dodat medkit. Najít a pak jim jdu pojeb prdel. Já myslím, že ani pojeb od tebe. Nadej zvuk. Chceš píči. Mám dostal se tě na typek do highlightu. Jo. Ty vole, jak co to je? Odskoď do hovenc tam má. Skáč! Lid. Ale popneš. Popne. Ale prohrá to. Loser. Musíš dát jenom vampom. Chce dát stavět. Kupa, já jsem lost. Víc je již vzduch. Okej.
extrém, ty piče, jak hrajou. Bok se dej u seba, ale to jsou těšení. Jako týpek dostane hit za 70 a prostě byli tam pomoci,